is it new? Yeah.
Amizade Sublima, mano. Se ti vybírá český dráž, že pracuje, že prostě zase na tom, že vypravčí vlaku a vypravdej vlaku. A ty vlastně děláš vypravčí, nebo co děláš? Víc do kamery, prosím tě. Vypravčího vlaku dělám na dráze. Jo? A jako dáš pozor, aby si ty vlaky nesrazily, nebo jako aby, aby ty vlaky jeli na čas na ty dráze, aby nebylo zpoždění na dráze a by to jelo na čas. Jo, tak co? A co si tam mění na ten vlak? Vypravuju vláčky a paní Ulizová je naštvaná pořád. Jak to a kdo to je vůbec? A je informátor na ty dráze, na ty český dráh, kde já pracuju, na těch dráhách. Proč? Jako, vy se nemáte tak rádi, nebo co? My se nemáme rádi, protože mi pořád nadává. A včera měl roční Mareš, včera, na ty dráze. No. A co? Nějaký pruser? Ne, nebyl pruser. Oni tam fakt chlastají, že jo, tak teď ti bude český dráhy, že jo? Ne, prosím, že nesmrkej, nesmrkej. Oni říkají, že tam taky hodně chlastají, tak ty lidi vlastně dráhy. Pracovníci dráhu pijou až po práci, až končí na těch dráhách. Až po práci? A já si někdy slyšel, jako, že bude se třeba srazit vláda, kvůli tomu, že tam pokud požívají zpíč. Ne, znovu si jde skoro na čas, to dobrý. Já to se kouká dívám a ty vlaky jsou takový úplně škaredý, vlaky pomalovaný, co s tím děláte pro Boha? No ne, to dělají chuligánní depo na těch dráhách, my to neděláme. Jo, to neděláte vy? Ne, my to tam vysáváme si dráhy, my to neděláme.